Čau čau, já jsem Elundis, vítám vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme další díl The Redemption Complete Gold. Ano, je to tak, je to tady další díl, který jste se možná nějak několik pár lidí těšili, tak si natočím ještě další díl, tak doufám, že si tohleto určitě pobavíme, třeba nějaký zbouraní několik pár starých budovů, to jsem vám říkal minulým dílem, tak co budeme dneska dělat, budeme pokračovat dále, ano. Takže dáme kariéru a jdeme pokračovat do 3 levely, aby jsme ty na nějaký něco tady získáme a potom třeba i klumpáč, aby jsme mohli všechno vyťukat, třeba rozsekat tady ty věci. Tak jo. Klikám start. No, není to prozupka vidět, ale dá se to. Tak jo. Tak, minulým dílem jsme dali toto a potom jsme šli na tutoriál, kde jsme to určitě dodělali, donaučili jsme, tak možná asi teď po začátku dáme jenom, takže si dáme tu trojku si dáme, tak get your joint model, jo, ok, press two, já mám, a let's tam, a nemůžeme třeba rozsekat, wow, všechno ti tady zbůra. Taky zbůrám, tak dobrý začátek. Resmeku znamená bouračka, to jsem si určitě, nebo bourání třeba. Víte o tom. Já jsem si to už rozuměl od začátku, nebo poprvé bourání. Nebo co říká, make it clap, jo, pohodě. Ej, co jsem dělal, jsem tady na nulu svítil, omylem, promiň kam. Ok, takže znamená bůraní, tak to dáme bůraní v rotát. Dám to vrtat, těchto. Mám to tady ještě vrtat. Haha. Skáň budovy budu pryč. Nosný. Tak jak to tady vypadá, no tady to můžete vidět, tak když to tam dělám se, tak skoro když tady budete stát, tady, no nejde to vidět, tak či, a kdybych to neboural předtím, co jsem udělal teď už před chvílí, tak to vypadá stejně, ale když půjdete na druhou stranu, tak se něco změnilo tím, že jsem to tady všechno rozsekal, tak už to tady dosekneme, ať to tady splníme, tak. Hej! Vidíte, proto padá. Ty vole, kámo. Ano, to dodáme asi. Já vím, že máme splněno. To už je hezky. Nebo to asi necháme. Dělat asi nemusíme. Tak, jo. Jak to vypadá? Asi můžeme ještě dát něco. Ne, nemůžeme. Dobrý. Díky moc za informaci, že už nemůžeme. Tak, můžeme jít tam jít. Tak, jo. A jdeme použít minim strojem. Jmenuje se to excavator, no i když se nemůže baru, pak se dá říct, ale ten. Ok, takže si bereme tohle ten a máme takhle. Nebo jak to je, máme takhle. Tady budeme, co to užijeme. Tak. To si užijeme pořádně. Tak, to se mi vítá. No, nebudem to mě neplně trošku brtat. Jenom tak třeba trošičku. Nebo třeba strčit, tak tady vypadne. Tak, to se mi vítá. Jdeme ještě na druhý čas.
tady když tam budete, tak já vám to opakuju, jestli tam budete, když budete tady stát, tak nic se vůbec nezměnilo. Ale určitě změně bude trošku, když tam přijdete podívat do okna, tak je to tak trošku zbůraný. A nebo třeba už teď jo, teď jsem tam přijel a teď to tady, nevím, prosekám všechno. Takže tady ta budova hnusná, nebude tady navždy. Že je tady nějakých tady 50 let, nevím, ale teď se to půjde. Wow! Nějaký postav nějaký. Hej! Momentík, už tady nemůže zítat nic. Tak to musíme ještě naťukat. No, a teď jste se všimli, jak to teď změnilo, tak kladivo se začalo trošku něco zrychlovat, díky tomu, že pracujeme a jsme pracovití na to bourání. Tak jo. Amen. Onem. A. Evro, no. Evro, ty vole. Tak ne, ono se to takhle těžko bůra. Hele, ono to tak se hůba. Čau. Hej. Kámo, to nejde bůra, ty vole, to je špatný. Co ten idiot, ten věc tady jde. To se bude pryč, tak. Pořádně. Nice, konečně, yes. Tak pořádně to tady bourám. Wow, tak to se mi velice líbí. Dobrý. Povedený já. Ať to tady bourám, tohle jste. I pilíře. Tak, hala. Wow. Tak jsme to vyndali ty něci. Čau. Čau. Kámo, hustý. Ta hra je výborná, takže baví mě to, takže pohodě. To je nádhera. Takhle můžete bourat všechno. Zvučně nejde, to bude za chvilku. A na to vidíte za chvíli. Tak jo. Splněný ještě není, ale musíme ještě tady dosekat tady ty příšení, co tady dělají. No, nebo tady nemají co dělat, musím tady bourat. Tá, tak to je bůra. Wow. Tak to je hustý. Hezky, tak. A nebo pro změnu jdeme něco tady ty sloupy. Vrtačkou tady bůra, to zvládneme. Vrtačkou. To dám po změnu. Hej. Hej, co dělám? Ty vole. Tak. To byla tak nějaká nosná konstrukce a teď podívejte, že už to začíná propadat už. Tohle ten taky propadne. No ne, bůrej. To je bůra, kámo. No, já to vím, to byla nosná a teď to bůra. Oh, jej. Je to toho spadá. Lidem už nesmí. A mám ještě nejít plněno, my jsme tady ještě s vrtačkou tady zvládnou tímto. Hej. Ale můžu, anebo dá se přidíst tak. Ne, nejde. Jsme rozsekali tu střechu, myslím. Několik, parník, nějaký čeho jsem účastný. OK, hej, běž. Dobrý, to jsme vlezli v pohodě. A toto,
a je to rozsoká. Tak. A mám to. Ha. Mám to, lidi. Vybourám. OK. OK, máme 3 levely, yes, konečně. 3 levely. A nebo víte co, co jsme se ještě subili minulý dílem? Tak, se jdeme koupit krumpáč. Přesně tak. Krumpáčísko si jdeme koupit. Koupit toto. A to ještě nějaký. Jo, jibušně nekoupíme, tohle ten. Za kolik. Já nevím, jsem to nestihl, já jsem to koupil hnedka. OK, máme několik nových nástrojů. Takže nejprve se jdeme na tomto tutoriálu. Ať se to naučíme. Já mám, tři, máme tři výbušniny, tak tam položíme tak. Bam! Trošku rána byla. Ale to uvidíte, tak asi to dozvíte, no. Nebojte se. Tři. Vybrat to pohodě. Erko, jak Erko to nejde. Dobrý. Tak jo, jak jsme si slíbili, tak jdeme na to, tímto. A to znamená, že jdeme bourat dům. Ano. Jak jste si lidi čekali, tak teď dům. Jak vám to ukážu, tak. Tak tenhle ten barák nebo tenhle ten byt už tady nebude stát, takže teď ho jdeme bourat. Jak jste se všimli, tak předtím tam byla patro, ale teď už to bylo rozsekaný, takže teď už se to začne trošku. No, uvidíme. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme do práce. A jdeme na akce. Tak jo. Tak, nemáme vrtačky. Nemáme dvě, ty vole, co to dělám. A nebo třeba nějaký, nevím, třeba bůráme tenhle ten. A nebo dáme výbušniny v pohodě. Tak, vybožíme sem. Tak a podíváme se, jak to tady zvenku vypadá. Takže dáme BUM. No, nebylo slyšet ráno, kvůli tomu, že jsme tady daleko. No podívejte, tak se vám to ještě změnilo, tak do dalšího patra se to rozpadlo. Oh shit, kámo, jak to tady vypadá, tak jsme to tady všechny výbušně použili. No, zkusíme ještě tam dát a použít sem. A nebo já tam použím sem, tak jo, tak já tam použím. Použím, hej, padi tu, hoči. Hej, jdi do háje, kámo. Tak všechno tady dáme několik pár patra a možná si to celý spadne. Tak jo. A dáme pár odsud, než to rozpadne. Rychle pryč. Oh, ty vole. To se nám povedlo. Spadne. Ale měl by to spadnout. Lidi, ale křupe to. Nekřupe jo. Tak to tam nešel. Hele, padá to. Oh shit. Tak třeba okna tady dám. Mám. Tak se nám dobře povedlo a líbí se mi to. Oh yes. Tak aspoň jsme se něco užili. Třeba výbušní něco, jak se říká. OK. Jo, ona to ukazuje celý. Bože. Je. Tak koupíme tam celý bagr. Mám. Tak, co si dáme ještě? Tohle jsme splnili, ale dáme ještě jedno, ať si to užijeme. A potom dáme nic jiného. Tak jo. Ty vole. Nebo víte co, s krumpáčem budeme tady vysekat několik pár zdí, takže mám nápad, jak to udělat. Tak aby to bylo lepší. Dobrý.
Tak, všechno tady rozsekáme několik příčky a uvidíme, co se stane po příčkem. Dělám. A jo, to jsem dělal pro změnu. Tohle to mělo být dobrý. A nebo dáme takhle. Takhle pravý tlačítkem. A prohodíme tu kumpač. Tak. No, podle mě takhle tamhle ta strana, když teď boucháme do zdi, tak... Tak je to jedna kostří. Tak. Ale trošku to křupe kvůli tomu, když tady bouráme všechno. Nebo bereme do kastu a dáme na to. Čup! No tohle si jde. Cože? Co to bylo dámu? Ono to... No, ono to trošku řící, a no řítí to. Trošku trošku. Oh shit, ty vole, viděli jste to lidi, já tady byl dolů a náno, podívejte se, ty stropy, ty stropy spadly, oh shit, kámo, oh, tak to byl cool, kámo, ale je pravda, že to spadne, kámo, já jsem tady poudal všechny příčky a ono to náno něco spadne, ta pojď, to tady všechno zbourám. Tak aby to spadlo celý. Snažím to dělat. A můžu to dělat naopak. Ou, kámo. Ne, já to chci jít nahoru. Já chci jít nahoru, prosím tě, tak mě pís. Dokážeme nám jít nahoru, jo? No jo, tak se nám to pohledí. To spadne, vlastně. A nebo tady vám ještě jenom poslední věc. Tak, a je to. Tady máte poslední věc za rozloučení. Tak jo, tak si dám něco jiného. Co jsme to koupili, tak jdeme dát toto. Tak aspoň si něco užijeme. Takže doufám, že se tahle ta práce určitě usnadí nebo zaujne. Vám. Takhle ukojte.
ty vole, tak to jsem pár rozhlpen. Hej! Tady zbourám všechno, dobrý. Máme, už tady nevím něco. Tak. Hej, co tam dělám ty pohledy? Ale. Ty vole, já jsem pes, nebo svině, ty. Jaký crash, nebo. Jaký crashy jsem úplně nezažil. Tak. Jo. Spadni. Dobrý. Ty vole. OK, já vím, že to bylo rychlý, ale musel jsem to pořádně rozsekat k svině. Tak jo, splnili jsme to, je to pohoda. 4 levely už jsme, cože kámo, to už je rychlý kámo. Tak klikneme toto, koupit a nic se nám to nezměnilo. Nemožná se nám to určitě bude změnit. Ale to nevím co. Tady asi nic, no. Tady není ani nic, no, co bychom mohli dělat. A jo, ještě tutoriál jsme museli udělat. No, tak jasně. Jasně, tak jo. Tak tutoriál uděláme. Se tady ještě trošku protáhnu. Tak. Dobrý. A myslím, že je v pohodě. A jdeme na to, jdeme půra, jdeme na to, jdeme. Ty vole! Tak to jsem udělal dobře. No, nebudem to dělat, jsem počelený. Ale jo, uděláme tak, jak jsem to dělal. Ty vole, já jsem krášná. Takže tam nebyl. Do ty baráku ne, ale na baráku jo, aby jsme mohli napálit. Tak je splněno máme. Zelený znamená, že už jsme to dodělali tak úspěšně. Tak. No, co s tím? Co s tím máme dělat? Tady něco? Ne, tady už nic není. My jsme v 5. tutoriálu, vidím. Tak to je plně rychlý, kámo. A je plně rychlý. Tak. Lidi, ale to nemůžeme ani dát, protože ještě něco. Tady nevím. Tak zkusíme ještě bourat. Zkusíme udělat tenhle stan. Ať si to užijeme, máme. Se nám to přidalo, nevím, se nám to ještě přidalo, nebo ne. Ale uvidíme. Jo, přidalo, pohodě, máme 4 výbušiny, takže pohodička. Takže já se aspoň se něco tady užijeme, ať je tady sranda, tak. Teď je to pohodě. Tak jo, co budeme dělat? Hej, nebudeme tady, nevím tady vlastně kačku, no. Nevím, proč to dělám. Tak. Ty vole, já jsem debil. Bůral jsem celý, jo, tak to jsi blázen. To seš blázen. No jasně. Tak, tenhle ten už spadla už. Cože, on taky padá, jo. Ne, nepadá. Nejedině ty schody se spadly. Tak to ne, kámo. Tyjo, tady něco trošku padá a zničí něco. Tak
tak vypadá to, že se něco určitě v tom baráku určitě se bude něco dít. Se to začíná něco dít. A začíná se to celý kup. Hej, jsem chtěl tady. A nebo víte co, uděláme tady vstupy. Ej, běž pryč, kámo. Fuck. Tak jo. Tak, co máme. A nebo stropy, proč ne? Tak to tady vykopem, pokud vám to určitě nebude vadit. A sem to určitě vydrží. Myslíte, že určitě vydrží? Už tady dokopeme. No, uvidíme podle vaše názoru, jestli to určitě vydrží nebo ne. Ach, sakra. Sakra. Podle mě asi to dlouho nevydrží. Ale to můžeme trošku zkusit. Ať si to tady pobavíme a ať je to tady sranda větší. Hej. Po třetí to spadnu. Asi. Good, kámo. No jasný. Ty vole. No ale skoro by to spadnu, kámo. Určitě jasný. Uvidíme ten názor tady, jestli spadnu nebo ne. Ale to uvidíme za chvilku. Budoucně. Do budoucna za chvilku teď uvidíte, co se stane, když bude bez tropů. To tady bourám. No, vidíte. Tak všichni to už spadli, jezdí už. Většině nevlastních, ale vlastně nezáleží, jestli od něčí nebo ne, ale uvidíme. No ne, tam. Oh shit, ne, radši se nepropadní, kamo, radši se nepropadní. Cože, to se ze mě děláš prdel, kamo, tak to všechno spadnu. Oh shit. Hej, pane vocuť, ne tady jste pane vocuť. Tak okej. Lidi napište do komentářů, co se stane, když tady stop nebude. Chci vaši názory, jestli se spadne nebo ne. No, asi uvidím podle vaše názorů. Hej. Jestli to spadne, tak nemeru hlasit. Ale drží to lidi. Drží to. Ten, když tady budou bez příšky. No, co budou tady bez díky. To by ten nosí, nebo nevím. Oh, kámo. Vidíte. Podívejte se, všechno něco drží a... Tak co musíme udělat? My jsme tady nic nesekli. Hej, já tady nemůžu jít nahoru, kámo, já se nemůžu dostat. Jak se mám dostat, kámo? Lidi, napište mi komentář, jak se mám dostat, ty vole, nahoru. To nejde. Ale když to tady seknu, tak on to spadne. Kámo, ale když to tady půjde ještě tenhle ten, tak to spadne. No, nevím, jestli to je vlastně nebo ne, ale... Dobrý. Ne, nespadne, díky. Díky moc. Uf, dík bohu, to jsem vyřešil. Ale my se takhle perou trošku. No to tady asi tam. Tak. Celý, cože? Tak to jsem nevěděl. Vidíte lidi? Ono se to trošku lomí. Tak. Nesmíme tohleto bourat a přerušit.
že pak to spadne a nedostaneme se nahoru, no. Přesně tak. A už se pak nikdy nedostaneme. Tak. O, lidi, můžete si podívat. Nebo můžete si podívat tak, jak to tady vypadá. Tak, koukejte. Už je tak třetině rozpadlý. A... O, libový kámo. Zkusme přerušit tenhle ten. Ej, to jsem nechtěl. Přerušit, ale pohodě. Už přerušíme několik pár součástí. Co? Tak. Tak to spadne, uvidíte, ale možná jo. Možná jo, uvidíme, jestli to spadne. Ne, nespadne, aha. Ale tak jsem to dobře obešel. Nebo víte co, já udělám ještě jednu věc. Když bourám tenhle. No. Ještě tenhle bourám. No jasný, tak spadnu, přesně tak. Prý jasně. Prý, že spadnu. Tak. Dobrý. Koukejte, oh shit, můžu. Tak si koukněte, oh. Jak se takhle trošku, nevím, bude plovat rozřízlo. Já nebo nevím, jak se to říká, ale dá se to spát. Ale nepoužil jsem bez výbušní, ale to zkusíme ještě jednou potom. Výbušní nemá a potom jdeme dále a uvidíme, kolik jsme to vydělali. Tak jo. Nebo jde, co? Jako spadnu to na stranu. Jo, já si jdu vždy, to nevím. Tady. No tak to nechám, to nevím. No tak to jsem spadnu, to jsem mi nevychytal. Uah! Ty vole, ty schody spadly, ne. Tak už se tam nedostaneme lidi. Tak špatná zpráva, že se tam nedostaneme, anebo jo. Jo, docela jsme, ježišmarja, tak co to jmenu, prostě nedostaneme, dostaneme, máme jedinčinou možnost. Když spadne tenhle stan, tak už ne, tak se nedostaneme. Já se to pohodně, oh shit, já se to pohodně. Ej, padej. Pády ti říkám. A ty ten prej boků. Já nebudu. Tak jo. Tak už to přesnává pobavit trošku na zadora, nebo asi trošku jo, ale... Ale musíme nechat ještě rozpadat, ty vole. Tak pojď na to. Ty vole, už to tady spadá, ou. Oh. Tak. Tak. Wham. No. Ještě já ty poslední věci, co tady už bude dobrtáme. Tohle tak, no, to mě. Ne. No tak ještě nějaký. Nevím. Ještě není. No teď už ne. Dobrý. Tak jo, splnili jsme, ale použili jsme bez výbušniny, takže zkusíme ještě jednou. Ještě jednou. Ať si to užijeme pro dnešek. Protože máme málo peněz a potřebujeme... Potřebujeme něco vydělat. Tak.
Tak jo, máme 4 výbušniny, jakož tak budeme tady používat, budeme tady položit, máme sem. Ej. Ej, to jsem nechtěl, to nechci. Tak to, ty vole, já jsem pustil omylem, kámo, sorry. Cože, co to dělám zase? Co to dělám, kámo? Co jsem to dělal? Oh. Ale jinak se mi povedlo. Ty vole, co jsem dělal? Co jsem tady nic naklikal, ale nevím. Ale on mi to samo klikal. Ježišmarja, co to je? OK. To nevím řešit. Tak jo. Co ještě něco? Oh, hele. Nový výbušniny se nám teď už je dispozici. Oh, yes. Jdeme na to, lidi. Jdeme na to. Jdeme zbůrat hodiny. Přesně tak se dá říct. Jo, už je noční. Dobrý. To se nám trošku laglo, ale to nevadí. Tak jo. Ej, proč jsem to položil? Co to? Já, ale pro mě to furt kliká. Já nevím, co si mě. Co s tím je, když mi to furt kliká? Napište mi, proč mi to kliká. Sam. Tak jo. Na toto. Na toto. No a můžete se podívat, tak tady, tady jede vlak. Ej, co jsem dělal? Tady už jede vlak. A tohle je nákladní, nebo jak se to říká, nákladní nádraží. Je to krása, akorát většině lidí z nich. Ty vole, lidi, já nejco furt to dělám, ale ono to furt kliká, nevím co s tím je. Nejco s tím je, ale ono to furt kliká. Tak jo, podržím sem, tak. A nejde pokud na 3. Dáme tak nějaký pohled krásný. A z okna není to dobrý, to asi ne. Ale tady budou cestující koukat. Cestující budou na to koukat, jak to tady celý rozpadne. Tak já půjdu, nevím, tak já budu u vlaku teda. Tak třeba u vagonu tady budu. Tak jo, takže 3, 2, 1, teď. Oh, co, kámo, jak to žen splněný. Ty vole, fucking. Se nám to povedlo, ale nánu, oni spadli do koleje, ty vole. Ale do koleje nesmí spadnout, takže musíme zkusit ještě jednou. No, zkusíme to ještě jednou, tak zhorně. Já vím, no, nesmí se spadnout do koleje, určitě to chápu. Ale bohužel se nám to nepovedlo, ten nápad. Ten, nebo nějaký experiment, ten se dá říkat, ale dá se to. Tak, dělám tady výbušniny sem. Dělám se. Tak. A tady ctý. Dáme sem. Tak, dáme sem. Sem. A dáme. Dáme sem. Ty vole, to jsem dobře. No, skoro, tohle těsně. Tak jo. Zkusíme ještě jednou a nám to povede. Tak jo. Já jdu sem. Druhý pokus. Takže 3, 2, 1, teď. Kámo, ale nesplněno, ty vole. Do prdele. No tak to zkusíme lidi jinak, nemám tolik moc výbuštiny, ale nám to spadlo celý. Kámo. To není možný tohle, co se mně děláš srandu. Ok, mám nápad. My jsme tohle ten splnili, víte to. Musíme být bez výzkušení, jasně. Tady jak tady to bolí a se nám to splnilo. Tak. A teď to spadne do ní. A teď tady ještě do kůra, musíme sem. Ne, do koleje, ne, prosím. Hej, tady, o ne,
tady zůstaň, kámo. Tady. Tak. Tak, tak, tak. A už máme skoro plněny, tak budeme si jen pokazit. Dělej, dělej. Honem. Jeď. To nejde, kámo. Tak, co to je za hůděnej, kámo? Už to takhle nedržím. Hej. Hej, se blíží kolej, tak dělej. Honem. Kámo, co mu to splnit, tak dělej. Yes, konečně. Ne, duku. Ty vole, ty kreten, ty vole, tady. Tvo. Co jsem děláš se? Jo, dobrý, pohodě. Tak jo. Mám to už tu dodělaný, konečně. Ty vole. Nesplněný práci, teda tady možný, ty vole. Jo, koupíme bagr, přesně tak. Koupíme. No, co tady mám ještě nějaký? No, co tam nám to neodemklo, ale odemklo se nám toto. Toto ne. Toto ne. Ale toto jo. Toto jo. To už určitě myslím. Tak jo. Ale musíme. No, co? Co nás čeká, tak musíme. Jo, výbušniny budeme mít a musíme strčit do vagonu. Takže myslím si, že to určitě ten. To musíme splnit. Tak to dáme. Tak, co vám zkusím. Zkusím ještě dělat ten protáčku, jestli to dám dělat. Cože? To se zde měl prožel, ty vole. Lidi, já tady náhodou vrtám do toho a ono náhodou. Co tady, protože to něco zničilo. A nevím co. Tak to poprvé mám toto. Nebo nevím, no, to je další, ale. Tak už dlouho. Tohodle. Tak a bereme bagr a jdeme posilovat do bagru. Tak nám to tady ukázalo podle obrazu. Tam dám. Opatrně. Nesmíme to tady rozsekat, čo? Prosím tě, opatrně. Radši klídek, hej. Hej, hej, klídek, klídek. Tak, dobrý, vlastně, to se nám trošku povedlo. Musíme tady ještě trošku strčit. Hej. A pořádně. Dobrý. Yes, konečně. Konečně máme splněno. No, mně to podle mě bylo přišlo tak easy, ale pohodě.
toto vypadá výborný. Tak, je, yeah, pátý level konečně už máme. Oh, yes. Tak, co tady máme nějaký? Oh, budeme ještě vrtačky, takový žlutej. Oh, yes. Oh, yes. Tak, teď máme level otevřený. Ale novinku tady ještě nic není. Ježiši Maria, černej. Černej. Ale se pomíním, budeme ještě bourat. To se snad uvidíme. No, to se snad uvidí. Jak to dopadne dneska. A jak to uděláme. Už to splníme. Tak jo. Tak koupili jsme ten černou bibušinu, tady. No, tady bude bůkope. Mega moc. Určitě těžte. Těžte si. Tak. Nebo já nebudu používat, pohodě. Tak jsme tady, kámo, čau. Tak musíš připravený body. A tohle. To vyzkoušíme za chvilku. Dobráku. Ej, co to... Klikám, ty demen. Tak dám sem. Do okna. Do dveří. No, předtím jsem tady nevešel sem, protože... No, zase nevejdu, jo. Tak to se udělá, jak se jdu. Jdeme. Tak. Takže jdeme na to. Oh, on to kliklo, aha. Já jsem začal podělat na 3 a ono mi to kliká. Kámo, tak já nevím. Nevím, ale ono to furt kliká, a nevím proč. Nevadí, ale povedl se nám to. Tak jo. Tak, co budeme dělat? Jdeme bourat kumí. Tak jo, jdeme na to. Ještě nějaký pár, nějaký úkol musíme udělat a potom se to ukončí. Tak. Tak jo, co musíme udělat? Tak to. Ne. Hej, tu nejde, kámo. Jo, tak jo, jsem tady klikl pravým, ježišmarja. Já mám to změněně lidí, co musíme udělat. Jo, já tam probourám a... Jo, tak to tady bereme všechno, no. Tak to bouráme tohle. A vevnitř to tam dáme. Pohodě, kámo. Pohoda. Tak. Tak co dám? Tam sem, všechno tady dáme zelený, tak černý, tady. Ať to tady všechno opálí, všechno. A to tady opálíme, tak dáme sem, tak jo, jdeme až do rohu, ale nesmíme klikat. Já snažím tady neklikat, radši neklikej. To je nějaký zaklikně moc. Radši neklikej, prosím tě. Když to klikneš, tak to bude taková voda smůla. Tak já budu udělat výhled. Třeba já tady šplám sem. Tak, ej! Ty vole! To hajzlu, ty vole, dělám ty vole. Tak, tak to nejde. Zkus ještě jednou, ať to tam vlezeš, tak. Yes, konečně máme. Máme to tady. A tady jsme na výhled. Takže, 3, 2, 1. Teď, oh! A co dělá? Jo. Konečně. OK, takže myslím si, že pro dnešek by se nám to určitě stačilo. Natáčím to už tak 49 minut. Takže vypadá to, že ten záběr byl tak výborný. Takže já se vás lidi rozloučím. Pokud se vám ten video líbilo a pokud chcete další díl, tak tam několik lajků tam nahoďte a pokud tam nahodíte, tak další bude. Těšte si, natočím nějaký, takže se na to těšte. Takže já se vás loučím, pokud nemáte nějaký dotaz, napište do komentářů, rád odpovím. A pokud máte odběr, nebo pokud nemáte, tak tam zaklikněte, dejte odběr a taky
ten zvonek zapněte, je to nejdůležitější, notification, jak se dá říct anglicky, no notification to anglicky, a česky je to oznámení.